Příjemné překvapení nedávné relikvie v domově, je to posádka Michal Gregor a Michal Pop. Yeah.
Na výborný výkon z Radičovských Krumlov, což byla její první soutěž v kariéře, navázali Michal Gregor a Michal Pop, kteří závodili s vozem Renaultu Sport. A tady v Ústopečí těsto nakonec 40. místo absolutně a třetí v jejich třídě RN8 odjíždět v Ústopečské řeči spokojení.